tady další díl pořadu Shut Up. Vybral jsem další vaše otázky, takže není čas ztrácet čas tímto blbým proslovem. Hodíme si otázky a... OK, dobře, jdeme na to. Proč říkáš niggas, když se na tebe dívá 99% bílej? Protože, kámo, jako nevím, jak ti to říct, ale všichni jsme negři. Názor na děti na YouTube? Jako já nevím, no, jako ať si dělá každý co chce, víte co, každý jsme jak začínali, já jsem byl taky dítě, když jsem začínal na YouTube. A věřte mi, taky jsem to měl těžký. Prostě lidi nenávidí děti a děti nenávidí lidi. Když si to vlastně nad tím trochu popřemýšlím, tak všichni nenávidí všechny, ale to je. Jaký máš tak s Pemíkem? Kamo, nevím, protože kamo, já mám Pemíka rád, ale jako je mi tak ukradený, no, jako kamož, ale že bych si měl z něho posrat, tak to ne. Jak velký nigga jsi? Kamo, to ti hned teď ukážu, že? Když se ti ve škole postaví, strčíš si ho za pásek? To nejde, když se mi jako ve škole postaví, tak to je v píči, to je prostě, všichni jsou mrtví. Jako když jsem mi postavil ve škole, tak jako já jsem ho svázal tím páskem, škrtil jsem ho a bylo to v prdeli, že? Nešlo to. Prostě v hajzlu. No tak jsem ho prostě usekl a hodil jsem ho učitelce do pití, no. Ta pila, ty vole, to klobasa jí tam zajela, ty vole, do krku, až se nám poblila, pak... Jaký máš názor na Věrku z výměny manželek? Je to špína, měla bych cípnout, protože ty vole, vemte si, že k někomu půjdete domů, prostě a vole malém a sere do těch děcek. Já se dím, že prostě že si s těma dětskama nevytře prdel. Jako je to úplně fekal, ty vole, ta by měla vole chcípnout za to, jak se chovala, ty vole. A víte, co mi přijde, že už jenom lidi, co jdou do těch výměných manželek, to musí být úplně čuráci. Vemte si prostě, chlap tam dá svoji manželku a prostě hej borče, naloží kamo do té kachny a prostě jí rozbí hlavu. To je prostě celé o tom. Ta výměna manželky je o piči. Proč jsi tak neuvěřitelně krásný a dokonalý? Kamo, já nevím, protože rodiče mě dělali potně. Ne, kecám, ale jako nevím, že jo, nejsem moc dokonalý a krásný, já jsem jenom krásný a dokonalý. Čím jsi se živil před YouTubem? Předtím jsem dělal hodně syna, no. Nedělal jsem nic jiného, než jsem byl prostě syn. Jsi na péro dal kečup a dělal si párek v rohlíku? To aspoň nemá cenu, to nemá cenu! Kdy byla tvoje první pusa? Ty vole, tak to už je teda pěkně kurva dlouho. To já už si ani sám nevzpomínám, kdy byla moje první pusa. Já to jako kdysi tak nějak nehrotil, no. Ty ale moje první pusa, ty vole, nevím, bylo to asi divný. Ty podle mě to bylo na základce někdy. Ty vole, ale nevím, jestli to byl nějaký Francouzák, když jsem mi vylízal oči nebo něco. To je těžko říct, no. Ty ale bylo, asi to stalo za píču, když si to nepamatuju. Fakt já jsem v tomhle takovej úplně mimo, jako já si pamatuju, když jsem měl jakoby vážný vztah, tak ty pusy si pamatuju, ale prostě moji první pusu, ne, asi to stalo za hovno všechno. Nebo prostě ta holka stála za hovno, nebyl to kluk s klukama, se nelíbám, hlavně žádný komentáře, že se líbu s klukama. Jo? Proč máš berle? Kamo, protože Rota nemůže mít jenom berle na téhle scéně. Jenom já můžu mít tyhle berle. A Rota. Jsi řekl Patce, že čekáš dítě s indickým přítelem? Ano. Jaký máš telefony? Zrovna tímhle telefony jsem natáčím, protože jsem ztratil nabíječku na zrcadlovku. Ano. Já vím, milujete mě, že já i pro vás točím na telefon a musím otázky číst z ruky jako debil. Ale jinak mobil mám iPhone 5S a kdybyste měli někdo nabíječku na Canon 600D, tak mi můžete napsat do zpráv, můžete mi pak poslat domů. Co to máš na mobilu? Kůži. Láďa Hruška nebo Babica? Ty vole, to jsou takový pičatý otázky. To je jasný, že Láďa Hruška, ne asi? Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli se vám líbilo a chcete, abych pokračoval v této sérii, dejte mi like a odběr. Jinak budu tento týden pořádat neuvěřitelný turnaj ve hře Dank Shank. Některé vybrané asi vyberu na TeamSpeak nebo na Skype a budeme hrát tuto hru. Jestli se chcete zapojit do mého streamu a chcete si trochu se mnou zakladit nějakou hru, znáte to. Tak tady dole v popisku máte odkaz, na který se můžete registrovat, hru si třeba vyzkoušejte a pak si zakladíme spolu a ukážeme, kdo je tu niggas, bitch! Ne, fakt, zkuste se registrovat a můžeme spolu zahrát, může být prdel a takhle. Takže já se zatím s váma loučím a jak říká Hector. Takže já se zatím s váma loučím, niggas, a čus, že?